Takže jsme se dozvěděli, jak to je a jak by to mělo být. A jako obvykle nejtěžší je, jak se z toho bodu A dostat do bodu B. Tak o tom možná by mohla být ta naše diskuze. Já jenom, než vám dám slovo, tak upozorním, obíhá tady podpisová listina, tu potřebujeme, aby jsme našim donorům, což je nadace Rozy Luxemburkové, prokázali, že ty akce jsou úspěšné, za to vám děkujem, že chodíte. A pak je tady stále se rozšiřující nabídka publikací, ať už jsou to vlastně sešity z bývalých témat Pražské školy alternativ nebo jiných projektů Ekumenické akademie, ale máme tady tentokrát i velmi zajímavou nabídku nakladatelství Grimus za pakatel, za 20 nebo za 30 korun. Jsou tady knížky jako Zadní dvorek Ameriky, o politické situaci v Latinské Americe, Piráti Karibiku, podobné téma, kniha o médiích, problém médií, Anti Ratzinger. Dneska jsme se dozvěděli, že pan Ratzinger konečně už se rozhodl, že už toho nechá. Tak ta knížka je o tom, proč je to dobře. A od Jacka Londona klasická utopie Železná pata, která inspirovala Orwella k jeho slavnému románu 84. Takže to pak při odchodu můžete se zásobit. To jsem neměl říkat, teď už zájemci se objeví. Dobře, takže teď otvírám diskuzi, vidím tady první hlas. Prosím, vždycky se představte a možná, protože je nás hodně, tak by bylo asi lepší stát, aby bylo vzadu slyšet. Pleskot, v současné době důchodce. Prosím vás, mě trošku neuspokojil ten program tady v tom smyslu, že to je strašný pelmel. A já bych teda měl jako jednu věc k diskuzi první, kterou trochu narazil tady Vlado Milunič, s tím úvahou o té vesnici a těch stazích, jaká my můžeme vidět optimální velikost prostě tedy města. Já se totiž domnívám, že tedy ta megapolis jsou naprosto zrůdná, odporující vývoji člověka, pan člověk se vyvíjel tedy v nějakých malých skupinách, čili to je jeden rovně. A teď je ta otázka toho města. Tam jsou dvě věci. Jednak je tam, tady se víceméně více hovořilo z hlediska urbanismu, teda utvoření toho města. Že ono to má druhou stránku teda také toho bydlení. To tam kolegyně trošku naznačovala, co se stane, když je to zmodernizováno. Ale tady jsou, jako to jsou dva dost široký problémy. Protože například ty sídliště byly koncipovány nějak v bytový nouzi, a například teda levice třeba si představovala prostě kolektivní vývoj Viskoldum třeba, nebo tyhle ty věci, které tu u nás byly. A například naprosto nedocenila skutečnost kuchyně jako centrálního prostoru rodiny. Ukázalo se v celé té výstavbě, že jo. Což je teda zase otázka, jak teda vypadá sociální náplň teda toho života v tom městě. No a kdybyste tady, když budeme mluvit, prosím vás, když se podíváme na Malou Stranu, jo, tak tam vidíme, že teda původní život tam není a v podstatě to teda vyvolala naše zastupitelská teda oblast. Že jo. To je jedna a za druhé teda, že se z toho stává jakási hon, a to je druhá věc, zase jako jaký je vliv tedy toho zmezinárodnění a vytváření jakési globální vrstvy, která teda sídlí v těch honosných místech, jaký to má vliv potom na život toho vlastní, teda život té čtvrti nebo toho. Čili mě by první věc, která by mě zajímala, kdybychom diskutovali o té otázce optimálního města a jeho funkcí, který tam mají mít, z hlediska velikosti, rozsahu. Tak, děkuju. To vlastně taky bylo hned několik témat, takže budeme reagovat hned. Chcete vy nejdřív? Já bych reagovala. Já se pokusím mluvit obecně. Já bych především chtěla na úvod říct, že jednak samotná problematika města
je záležitost, kterou se zabývá hnedka několik vlastně oborů a disciplín a bylo o tom napsáno několik set tisíc knih a článků a je, proto možná to dneska vypadalo jako pelmel, protože je strašně složitý vlastně problematik... Město je pelmel. No město samozřejmě je pelmel, ale je velice složitý tu problematiku toho města nějakým způsobem tedy vcucnout do těch 40 minut, aby to nepůsobilo právě pelmelovitě. Jinak to, co vlastně vy říkáte, já bych to tak nějak jako shrnula, že ta tendence v současné době je právě taková, že vlastně v těch městech se projevuje, i na tom prostoru a na té struktuře toho obyvatelstva se právě projevuje, které skupiny obyvatelstva jsou tedy ty elitní, tedy skupiny obyvatelstva, které vlastně mají ten přístup k těm zdrojům, tedy finančním, které mají přístup k rozhodování, které v podstatě ovládají všechno. To je důsledek tedy toho, co už jsem tady, o čem jsem tady trošku hovořila, tedy ta neoliberální v podstatě doktrína, ve které postupně směřujeme k tomu, že o městě rozhodují skutečně jenom finanční zájmy a zájmy těch, kteří mohou nějakým způsobem na těch finančních zájmech participovat. Takže to, že na malé straně v dnešní době žijí převážně bohaté vrstvy a ty původní obyvatelé se z centra vystěhovali, tak to není... Mnozí lidé si myslí, že to je přirozený důsledek vývoje naší společnosti. To není přirozený důsledek vývoje naší společnosti, to je naprosto nám nějakým způsobem sugerovaný, jak bych to řekla, zákon toho, že ten, kdo má víc peněz, tak ten bude rozhodovat o tom, jak ten prostor bude vypadat a bude si moct rozhodovat, kde bude žít a podobně. No to je důsledek toho trhu. Já říkám, trh je nenasytnej, sobecký a nevzdělaný. Moje matka bydlela v Mostecké ulici a pamatuju si živě v Karmelicky. Byl obytej barák, to zabrala nějaká banka a v Mostecké ulici to byla parní pekárna. Proč na malý straně má být parlament? Jako to je normálně šílený rozhodnutí. Já jsem dokonce nabízel, že by ministerstvo ta financí nemělo být na malý straně. Já jsem ho přestěhoval na ozek Paláci kultury, jak byla tenkrát úvaha, že celý kolem Paláce kultury by se mělo dostat nějakou novou toč. O tamhle jsem vystěhoval policajti a nastěhoval jsem ministerstvo financí, ještě jsem dělal obchodní centrum, které bylo rozkročené nad magistrálu, aby se ty dvě rozdělené kusy mohly spojit. A Bakala umrtvil celý blok, vystěhoval 17 rodin z Hradčanského, Noletanského náměstí a teďka tam dělá svoje sídlo. Jedno si postavil na Šumavě za 150 milionů a teďka tohleto je za 200 nebo za 300 milionů a tam jako část, jako mávátko, tam bude Havlova knihovna. Či to je umrtvování města. No, každý tomu říká nějak jinak. Tady pan Vlado tomu říká trh, já tomu říkám neoliberální restrukturalizace naší společnosti, to je úplně v podstatě synonyma. Takže je to v podstatě Šuma. Jako, když vezmu třeba právě konkrétně tu malou stranu nebo i vlastně Staré město, tak to je příklad právě gentrifikace zrovna. To jsou oblasti, kde se úplně jako první vlil kapitál, který přišel do této země okamžitě po revoluci a proto tam taky dochází k tomu masivnímu vystěhovávání původního obyvatelstva a nahrazování původních funkcí a původního obyvatelstva tedy funkcemi ziskovějšími a obyvatelstvem movitějším. To je úplně vlastně, by se dalo říct, exemplární příklad gentrifikace. Ale tohle je nám jasný. Uvažujeme, co můžeme dělat teda, abychom... Na to jste se neptal. Se nemomezili. Možná ještě k té otázce, jestli je nějaká ideální velikost města, nebo jak je to s těma megapolema.
Já si pamatuju, jak je to vlastně neuchopitelný zážitek. Byl jsem v São Paulo, kde je počet obyvatel jako celý České republice. Tak je to ještě město, nebo už je to něco jiného? Já myslím, že v Číně je to strašně, protože oni byli celý, většina Číňanů žila na městě, jako, a tam ty vztahy byly normálně lidsky, a že když jsme dělali tu Českou čtvrť Šangaji, tak byl nějaký člověk, co jezdil do Pekingu 50 let, jako, a říkal, před 50 lety Peking byl úžasné město, tam byly parky, jak ty Číňani nosejí, místo nemají psi, ale mají ptáky na provázku, každý znal někoho a všichni se stýkali, a dneska je to naprosto šílenství, kde nikdo nikoho nezná, kriminalita roste, ty auta, říkám, ty Šangaji, všichni jezdili na kole, prostě bylo to, ještě v Šangaji je seismika 8 stupňů, takže vlastně, kdybyš do těch mrakodrapů přišlo těch 8 stupňů, tak to je úplně bezmyšlenkově, jako, že ty Číňani, tak inteligentní kulturní národ, se vrhnul do toho nejpitomějšího konzumu za takzvané západní společnosti. Jestli můžu jenom, já bych k té velikosti těch měst, jo, to je teďkon docela takový, teď jsem si vzpomněla, já jsem byla celkem nedávno v Kanadě na přednášce Johna Friedmana, což je světově uznávaný urbanista, který právě konkrétně se zabývá i tou velikostí těch měst. A on právě říkal, že teďkon se celkem intenzivně diskutuje o tom, že by se vlastně měli vytvořit nějaká úplně nová kritéria pro to, co ještě to město je a co už není. A že by se dokonce mohlo měřit něco jako intenzita městskosti. Jo? Že by se vlastně měřilo podle jednak samozřejmě tedy koncentrace obyvatel, ale taky třeba množství vlastně dopravní přístupnost, množství možnosti vlastně zaměstnání, vybavenost té lokality, sociální služby, množství škol, vzdělanost obyvatelstva, životní standard obyvatelstva. A tohleto se, o tom se diskutuje hlavně z toho důvodu, že dneska existuje obrovské množství obyvatel, kteří žijí ve městě, ale v podstatě to není obyvatelstvo městské. Jsou to obyvatelé slamů a předměstí, kteří žijí mnohdy v podmínkách, které nelze považovat za městské. Městské podmínky, my si celkem jasně představíme, co je asi rozdíl mezi městským životem a vesnickým životem. A jestliže mám nějakou jádrovou oblast města, kterou obklopuje podstatně větší část zastavená, která ale ve které vlastně to obyvatelstvo nevykazuje, nebo nejenom obyvatelstvo, ale ten život tam nemá ty rysy toho městského života, tak je potom otázka, co vlastně vůbec to město je a co ještě za něj lze považovat. Takže jo, je tady určitá polemika o tom, že by se to mohlo měřit, že by se vytvořil nějaký koeficient městskosti, a teď se tedy jakoby přemýšlí nad tím, které ukazatele by přesně měly to definovat. Dobrá, já bych zase rád dal možnost plénu. Tamhle jsem viděl první, vy budete druhá. Tak já jsem Pavel Holubec ze stavební fakulty a já taky o městech hodně přemýšlím. A mě tady ta otázka je, co je to město, jak má být veliký, podobná, co je to společnost, jak má být veliká. Jo? Že prostě je to hodně složitá otázka a myslím si, že to hodně závisí na těch podmínkách, jo? Že prostě jak ta společnost se vyvíjí, tak ty města se vyvíjí a že vlastně to město je takovým obrazem té společnosti. Jo? Prostě co jim přijde jakoby zásadní je třeba nerovnost. Jaká v tom městě je nerovnost a myslím, že právě jak se tady mluvil o té gentrifikaci, takže ta gentrifikace je vlastně jakoby důsledek té nerovnosti, jo? Že když tam prostě jsou hodně bohatý a hodně chudý, a teďka ty bohatý, že jo, ty peníze nevědí, co s nima, tak to tam vrhnu do toho města a teď se to mění. Takže jakoby mně přijde, že to řešení je vlastně snažit se o tu snižování těch nerovností, čili jakoby v rámci nějaký společnosti a že to se potom, bych řekl, v celku logicky by mělo projít i v tom městě, protože ty lidi
budou mít prostředky do toho, aby tam investovali do svého prostředí, aby tam byla ta diverzita, ten termel, vlastně to, aby to město nebylo unifikované. A to si myslím, že ten problém s těma sídlištěma, tak jsem se chtěl zeptat, nebo tak takoby nadhodit, co si myslíte o tom tématu nerovnosti ve městě a vlastně spojitost mezi městem a společností. Jako já si třeba myslím, že to právě je takový, jakoby, jak ta společnost funguje, jak jakoby, i utváří to město, podle mě do značné míry ty lidi, kteří tam žijou, vlastně ten životní styl, vlastně to, co člověk dělá, kde se pohybuje, jestli na to máte nějaké názory. Děkujeme za tu otázku. No, ono je to možná trošku, to funguje i naopak, že někdy si ti obyvatelé se začnou vlastně politicky nebo společensky angažovat právě, když se dostanou do té situace, že budou vytlačený nebo že jim tam někdo chce něco postavit. Takže možná, že nejenom měnit, že asi ten pohyb, změna společnosti a změna města jde zároveň. Ale tady byla ještě otázka, pozbíráme teďka pár otázek, pak zase dostanete slovo. Já se jmenuji Libuše Staňková, Alternativa z Dola. A chtěla bych se zeptat, jestli třeba neprobíhá nějaká studie, co se týče gentrifikace českých měst. Protože tady třeba není tak nápadná, že se nemění architektura, ale bohužel mění se funkce často architektury a vůbec prostoru, například v Praze. A myslím, že ta studie by byla asi potřeba, protože by se měnily, měnit i pravidla hry, protože tím, že dochází k gentrifikaci, mění se teda struktura, že jo, obyvatelstva v různých čtvrtích, tak to znamená, že se mění i infrastruktura, že třeba v centru je daleko víc restaurací, bank, podniků a například třeba, co už já pociťuju sama jako problém a mnoho lidí kolem mě, tak jsou vnitrobloky. Protože pokud se něco tvoří na ulici, může zasáhnout úřad, pokud je tlak. Jo. Ale pokud se něco tvoří ve vnitroblocích, tam rozhodují majitele domu, bohužel. A ty rozhodují právě tržně, že jo. Takže se stává, že třeba se odehrávají večírky firemní v těch vnitroblocích. Známe, že vnitrobloky, to je akustika naprosto, to jsou amfiteátry, že jo. A když se tam prostě rozhodne nějaká skupina uspořádat večírek s muzikou, s nejenom teda živou, ale i teda reprodukovanou, a tak to prostě slyšet prakticky ve třech ulicích, ale nelze tomu nějakým způsobem zabránit, protože tak to, sice se to netýká toto architektury, ale prostě je to, myslím, problém dost už velký a pro mnoho lidí, tak děkuju. Možná jeden dotaz. Já jsem přišel pozdě, takže jsem zastihl jenom jako závěr vystoupení pana Mioniče, který vyznělo jako, naprosto se s ním shoduju, jako dosti negativně, co se týče těch poměrů, které jsou v Praze. Že? Myslím si, že poměry třeba na jiných kontinentech ani jako nemusíme nějak řešit. Takže měli bychom se nějak zaměřit na to, jakým způsobem to nějak aspoň malými kroky napravit, jo. Kromě teda změny režimu, že to byl první krok, ale ten je jako dost nedosažitelný, nebo tak. Takže jo, jestli jsou nějaké možnosti, jak to nějak aspoň v nějakých lokálních měřítkách nějak napravovat. No, je šílený, že ta tunel Blanka stojí 40 miliard. 40 miliard a teďka je ještě, že údajně město dluží metrostavu nějaký dvě další miliardy nebo co. A to je úplně strašný, protože jedna volovina byla, že máme magistrálu přes město a ta vznikla od našeho profesoru Todla a Krizeho, že oni měli kamaráda, který byl spoluautorem Défense. A Défense se dělá na tak, že, jak jsem říkal, že Francouzi milují tu osu do nekonečna. My v střední Evropě máme
parciální cíl, že mám třeba alej, na konci aleje mám kostel a pak se rozhodnu, jestli půjdu vpravo nebo vlevo. Francouzi chtějí rovnou k Panu Bohu, jako do nekonečna, jako ve Versailles. A ty naši profesoři chtěli tomu svýmu kamarádovi, který byl spoluautorem Défense, udělal Praze takovou poctu. A udělali něco podobného, že spojili Holešovice, ty jatka, protože vlastně Paříži to jsou lezál, jako a jatka spojili s Pankráci, že celé město přeřízli highway, dálnici, když to Champs-Élysées je bulvár, tam jsou kavárny a tak dále, sice spousta aut, ale tam to normálně žije. A ještě to takhle blbý, protože Défense je cizí americký export do města, kterému se to vůbec nehodí, ale naštěstí třeba z centra Paříže Défense vůbec není vidět, jo, protože tam se jde na Etoile nahoru, na ten triumfální oblok a pak do Neji z kopce dolů. Když to my máme tu volovinu, že americké města jsou dělány, že to město je na svazích a dole je pak to stopoření. Downtown, že jdu dolů do města a logicky ty přirození na mrakodrapu jsou údolí, než to my máme uptown, my máme na kopci ty mrakodrapy, které hyzdějí. A já jsem ještě byl jeden, tím, že jsem se přes Tančici domem stal mediálně známým, tak když přijel Richard Mayer, bylo to přes Zdenka Lukeše na hrad a chtěl na Pankráci postavit 160-metrový mrakodrap. Jako. A ještě jsem slyšel, že Jiříčný si stěžoval, že by chtěl jednou za život postavit mrakodrap. A já říkám, dopadá, proč to máme osrat my, jako, že on se mrakodrap. Jako. A pak jsem viděl Tel Avivu, že staví jako, nějaký přeci jenom ten mrakodrap si postavit. Čili... Co se dá dělat? Co s tím? No teďka bylo asi před pár dnama zastavené územní rozhodnutí na to Včko od Radana Hubičky, který samozřejmě pro Kellnera jako chtěl něco a všem vytřel zrak, že asi zvolím neprdel, že vyhrál jako tím Včkem. Či je to úplně špatně a právě říkám, že daleko výhodnější místo pro takový nějaký centrum je dole kolem Paláce kultury. Ten Palác kultury je strašná stavba, ale je možný odstrojit a postupně změnit něco chytřejšího. Nebo... Já jsem tomu jenom chtěla říct, že uptown bohužel už existuje i v mnohých amerických městech. No tím hůř. Jako... No, jako samozřejmě tím hůř. Jako příkladem je právě zrovna třeba Toronto, kde tady vzniká, kromě downtownu, vzniká už i uptown, takže mrakodrapy se staví už i na periferii. No jo, ale není to v Praze. Praha je tak úžasný město, založený na tom vrstvení úplně jinou charakteristiku má. Já vám to řeknu takhle, vy lobujete za mrakodrapy u Paláce kultury a proti mrakodrapům na Pankráci, já si myslím, že do Prahy vůbec mrakodrapy nepatří. A když už, tak vlastně někam, kde by absolutně nenarušovali panorama. Já jsem dělal právě v Malešicích 70-metrový, ale byl to zase způsob, jak opticky redukovat stávající bývalou ubytovnou dneska hotel Rea. Takže vedle něj jsem postavil 70-metrový mrakodrapy a pak 10 dalších, který... Samozřejmě v Praze by ty mrakodrapy... To není mrakodrap, to je výšková stavba. Výšková stavba, já si myslím, že by klidně mohly být, ale za předpokladu, že tedy nebudou jakýmkoliv způsobem kolidovat se starou zástavbou a to ani z hlediska vlastně výhledového, že třeba dneska, když jdete po Letný, tak vidíte, že vlastně tu střešní krajinu Prahy narušují ty pankrácký mrakodrapy a stejný vlastně výjev se vám může naskytnout z jakéhokoliv jiného úhle, kdyby ty mrakodrapy byly třeba i jinde. Jo, tady si myslím, že... Asi bychom měli přistoupit k nějaký jiný otázce. Měli bychom nějak reagovat na to, co přichází z publika. Ano. Ta společnost a město. Mm-hmm. Jak to změnit? Zkuste k tomu něco.
Já bych tomu řekla tak, já nevím, jestli tady někdo z obecenstva třeba se už setkal s, s naším občanským sdružením Prágoč. My třeba děláme mapu internetovou, na které shromažďujeme v podstatě tedy informace o všech možných kauzách, co se ve městě děje. A zároveň jsou tam zveřejňovaný pravidelně i tedy novinky z úředních desek, kde vy můžete si dokonce i zažádat přes náš web o to, aby vám byly zasílané ty novinky. A tady jde hlavně o to, aby ty lidi, kteří si ty novinky nechají zasílat, tak aby potom se tedy nějakým způsobem angažovali v tom území, kde žijí a opravdu chodili na ty zastupitelstva a odvolávali se a podobně. Tady zkrátka v Praze je nízká občanská participace, takže lidi nemají zájem o to něco dělat. A na Pankraci naopak, jako kdy tam já jsem s Arnikou ve spojení, ano, tam to funguje. Pankrác je prostě extrémní případ, ale já mluvím obecně o celé Praze a většinovém obyvatelstvu. Praha 7 teď? No tak v Praze 7 jsou teď, to je první vlaštovka, tedy velice pozitivní, ale opět samozřejmě tady se projevilo, jaký pozitivní přínosy může mít, když se dá dohromady tedy nějaký odborníci s neziskovým sektorem a ti tedy vyburcují to obyvatelstvo k činnosti. Ale teď jde o to, že vlastně každá asi zřejmě městská část by měla mít nějakou aktivní skupinu, která by dokázala tedy to obyvatelstvo tedy jaksi probudit z té letargie a donutit ho k akci. Ale nemusí to být nutně vždycky jenom jakoby takový ten... Tady dost často obyvatelé bývají aktivní až teprve, když se jedná o jakýsi ten NIMBY efekt, neboli not in my neighborhood, ne v mém dvorku, kdy ti lidé, pokud je to přímo neovlivní a nepocítí tu změnu, tak nic nedělají. To znamená, že lidé jsou ochotní třeba zakročit, pokud by jim třeba nějaká budova měla zastínit jejich dům, nebo pokud by měla poškodit cokoliv, co je v jejich přímém zájmu. Tady to bylo zajímavé na Praze 7, že v podstatě ti lidé, tedy mnozí z nich by třeba nemuseli úplně jakoby konkrétně pocítit, že zrovna jejich daně šly na něco, co oni nechtějí. Oni by to vlastně, kdyby se o to nezajímali a nikdo by jim to neřekl, tak by to ani nevěděli. A vlastně by to jakoby přešli úplně, jakože zase jdeme dál a my tady platíme nějaký daně a ty politici asi s tím dělají, co chtějí. Tím, že na to někdo upozornil, tak se vlastně probudil v nich zájem. Nicméně zatím si nejsem vědoma toho, že by byla nějaká studie, která by hodnotila gentrifikaci v Praze celoplošně, že by jako zmapovala, kde všude byla. Oni jako by dělají se studie jednotlivých lokalit. Udělali se už studie Holešovic, Karlína, dělalo se Smíchov, to bylo vlastně jakoby jedno z těch prvních míst mimo centrum, tedy, který bylo zgentrifikováno. A vy jste se ale tak ptala na ty večírky, a že se to jakoby nedá kontrolovat a redukovat. Jo. To je taky jakoby taková problematická záležitost, protože to už jakoby zase až tak moc vlastně s tou gentrifikací nutně, nevím, jestli souvisí, protože jde o to, že to centrum by mělo právě, teda aspoň dle mýho názoru, právě sloužit všem. Jo, jako těžko uděláte večírek třeba na sídlišti. Já třeba konkrétně, když řeknu příklad, tak třeba mý kamarádi mají galerii tady za rohem, jmenuje se to ta plukovníka Sochora, berlínský model, a tam se každý týden schází tedy umělci, a protože ta galerie je maličká, tak ve finále stojí třeba 10-15 lidí venku před domem a tam si teda povídají. Pravidelně vždycky 10 hodin přijedou policajti a vyženou nás odsaď. A není to žádný jako enormní hluk, jo? Pardon, a už pak je ještě reagovaná Valdemufta, ale já bych ještě ráda na to teda reagovala. No jenom jsem chtěla říct, že zkrátka si myslím, že jako do toho centra to dění patří, to společenský. Samozřejmě, že nemůže to být nějaký enormní hluk v tom smyslu, že by třeba mi hrála diskotéka. Tady jde o to, že ti lidé, kteří si tedy
Já nevím, no já teď jako to asi by chtělo nějaký víc se nad tím zamyslet do hloubky, protože to není vůbec jednoduchá otázka. Jo. Zkrátka ti obyvatelé, kteří žijou v centru, tak asi jako do nějaký určitý míry... Šlo o ty vnitrobloky. O ty vnitrobloky, no. Možná, že bychom mohli zase ještě dát příležitost. Jasně. Nejdřív Milane, prosím. Dobrý den, Milan Smrš. Já jsem si s váma chtěl podělit o takovou zkušenost z té Petrské čtvrti, kde od narození bydlím a taktéž, jak si jsem byl v té době, nebo krátce předtím, účasten jakoby na té druhé straně, jsem byl členem zastupitelstva Prahy 1, nicméně jako teda v opoziční části zastupitelstva. A tam je škola v Klimenské ulici, která je tam od nepaměti patrně, a tam měla školní zahradu. A my jsme byli svědky, jak se ta školní zahrada stále devastovala, jak se tam kácely stromy, pak se tam udělalo hřiště, takový jako to volejbalový, už jako ne, prostě pro nějaké větší děti asi. A potom nakonec se tam postavil barák, strašlivý, který možná je architektonicky zajímavý, ale ne tam v té zástavě, určitě ne tam. Vznikly obrovské protesty, proti tomu vzniklo několik občanských sdružení. Chodili jsme prostě tam do školy diskutovat se starostou, s Dvořákem, tedy Filipem Nechválně známým. A oni prostě ty politici, a já jsem to viděl i jako člen zastupitelstva, oni jsou prostě neprůstřelní tady v této zemi. Ono jim je to prostě úplně jedno. Možná, že bychom jim měli ukázat, když to trošku řeknu plasticky, že jsou skutečně průstřelní. Protože oni to jinak tedy nechápou. A prostě na ty občanské dotazy prostě a na námitky prostě nijak. A dokonce řekli, my na to vůbec nějak reagovat nebudeme, protože oni to protlačí silou, mocí, když to vidíme dnes a denně. Takže to je, já to vidím zase jako způsob, jak trošku umlčet teda tu občanskou sféru, protože tohle, když se člověk dvakrát účastní, tak potom si řekne, no to na to fakt teda kašlo. To je taková Ale tohle to je právě problém toho, že vy říkáte, že se dělá město pro všechny. To právě není město pro všechny. To je město jenom pro nějakou jednu určitou skupinu. Jasně, jasně. Ale právě to je ono, že tady se bere, jakože tady je nějaká homogenní skupina obyvatelstva, která sdílí stejné normy a hodnoty a stejný životní styl. Je to vlastně úplně nezajímavá tedy masa lidí, kde tedy se z níž se nevyčleňují žádný individuální jedinci či skupiny, která je nekreativní, žije podle nalinkovaný život. To město tvoří jenom jakýsi kulisy, který ti lidé využívají pro své přežití, nikoli vžití. A právě to je přesně ono, že v tom městě ta skupina obyvatelstva zdaleka není tak homogenní, ona je velice vysoce heterogenní, jsou tam lidé bohatí i chudí a bohatí a lidé, kteří jsou dejme tomu konvenční a lidé, kteří jsou třeba alternativní, jsou tam lidé kreativní. A tady jde o to, že tady je neustále nějaká tendence vytvořit jakousi nivelizovanou společnost nebo prostředí, který vlastně se snaží všechny ty odchylky eliminovat. A to je strašně nebezpečný, protože když budeme eliminovat odchylky, tak se z nás stane neuvěřitelně nudná a nezajímavá společnost, ve které už nebudou absolutně vznikat žádný inovace, nebude tam žádný komunitní život. Všichni si zvyknou prostě na nějaký nalinkovaný život, který v nás nezbouzí vůbec žádnou další už tendenci přemýšlet. Jednak tvořit a jednak i se sami přetvářet jako lidské bytosti. Jo. V podstatě já si myslím, že tady byla tendence nejenom tu společnost homogenizovat, tedy uchovat jí stejnou a jaksi bezproblémovou, ale konkrétně třeba v příkladě toho, vy jste zmiňoval ty buďánky třeba, jo, nebo ta buďánky, ty medáky, tam si myslím, že třeba to, že se, já bych jenom, ti, co to neznají, jo, tak to byly vlastně, že jo, tři domečky ve Střešovicích starý, kteří začali využívat mladí lidé, kteří byli tedy jakože v uvozovkách z loteři. To bylo víc domů.
jsem to Martin Skalský. Tři byly. Já jsem o tom četla teda diplomku, no, a tam psali, že to byly tři domy. Prosím? 12 domů. Tak tam psali, že to nevadí, tak... Ale každopádně jde o to, že tam byla jasný ekonomický zájem té radnice. Tam nešlo jako o to, že třeba ruší ty lidi, oni ty obyvatelé kolem, ty stakeholdři vlastně, co tam byli, tak ty s tím souhlasili, ti sousedé, tím se to líbilo, ta aktivita, co tam byla. Ale zkrátka byla tendence, že jo, ty baráky prodat a tím pádem tam jako... Tam bylo nějaký estebák nahoře v toho. Tím pádem hluk a narušování klidu už je pouze záminka. Ne, ještě jiný. No, a teď chalupa pak. Já vím, v Martinu Skalském se chodilo, děti byly na voze, bylo divadlo, a pak se jezdil do určitých skupin, kde bylo zase pokračování toho divadla. Zkusme nějak trošku ještě zase vidím vás, hned vám to dám. Trošku to ještě zobecnit, poněvadž teď se nám vlastně protínají různý vlastně pohledy. Mluvili jsme tady o tom, že ta gentrifikace a další procesy jsou výrazem nerovnosti. Rozumí se ekonomický a potom i ta nerovnost té moci toho rozhodování. Teď se nám do toho jakoby vplétá rovina individuální možnosti výrazů. Já si nejsem jistý, jestli ta dnešní společnost, že jestli ten tlak je opravdu na tu homogenizaci, já myslím, že daleko větší tlak je na tu individualizaci. A právě jeden z těch problémů je, že je spousta malých iniciativ a každou tu malou iniciativu je snadné porazit v těch zápasech. A jestli ten problém není tom, jak to propojit. Možná, že jsem to teď spletl já všechno dohromady, ale je to nějaký moje teďka rezumé stavu debaty. Prosím. No, Osecký, já teda Tomáše trochu, jak mluvil vlastně o tom 300 lidí žijící pohromadě. Já myslím, že my tady řešíme, jak žít ve městě, který prostě v podstatě nemá žádný jako smysl. Je to, pro mě je to prostě vývojová slepá ulička. Město jako samo o sobě je nehumánní, a prostě člověka odtrhuje od přírody. Vy jste architekt, jak pro vás je to samozřejmě obživa, chtějí řešit město, ale město samo o sobě, jako celá tady ta společnost, spěje ke svému zániku. Jako musí se změnit prostě styl života, což je, podle mě, jako vrátit se nějakým způsobem, ono to nejde, jako vrátit se do přírody, jo. Ale prostě městský způsob života je odtržený od přírody a tím pádem jsme odtržený prostě od nějakého zdroje. A není z toho řešení, prostě to se bude akorát stupňovat, že se budou prostě zvětšovat rozdíly mezi lidma do nekonečna. Budou prostě špičky bohatý a pak budou prostě ty chudáci. A kdežto, já si myslím, že jediná cesta je žít komunitním způsobem života. Nevím, jak to zařídit, prostě asi se to zkoušelo jako hodněkrát, ale my se tady snažíme opravovat něco, co je od základu vlastně špatně, nebo ne špatně, jo, ale prostě není, jako, já z toho nevidím jako cestu, jo. Prostě, že město prostě pro mě není žádný jako výtvor skvělý. A vám to tak třeba přijde, jo, ale já si myslím, že to je slepá ulička. A to jsme si mysleli, jak jsme pesimistický. Ale optimistický, teď to je prostě tak jako, co chcete dělat, no, tady budeme oprašovat něco, co je nefunkční. No, to je slovo dopranit. No, já jsem právě napsal text, já vám to klidně rozmnožím, vám všem pošlu, jmenuje se to Město s moudrostí vesnice. Tohle to je možný, protože ta společnost je, jaká je, a musíme ji postupně tlačit někam, aby posle šla rozumně k nějakému tomu. Ještě jsem chtěl říct, já jsem byl aktivu architektů na Praze 4 a tam to bylo docela dobře udělané, nás bylo 16 architektů a dával to dohromady místo starosta Veselý. A když přišel od nějakého developera projekt, že bude dělat, tak komu
protože ty, to celý Prahu 4 jsme měli jako poznaný, že vždycky tam někdo byl, jako, který to území dobře znal, buď tam bydlel, nebo tam měl práci, nebo tam měl nějakou holku. A vždycky on udělal na to nějaký názor a my ostatních 15 jsme mu to buď schválili, nebo se mu to pomluvili. A pak to fungovalo nějakou dobu a pak samozřejmě magistrát neměl zájem, aby takovéhle aktivita tam byla. A pak nás zrušili, rozehnali, ale ten systém se mi zdálo třeba dobře, že my jsme věděli všechno, co ten magistrát připravuje, jako. Což to, oni samozřejmě neradi věděli a rychle nás zrušili, ale toto bylo činnosti architektů nějaký možný postup, jako tím, že jsme to totálně měli jako informaci o tom, co se tam připravuje. Já bych jenom ještě reagovala na to, co jste teďkon řekl, především teda hlavně tím, že já sama nejsem architektka, jsem sociální geografka, a dokonce přímo se řadím do skupiny takzvaných radikálních geografů. Takže já vlastně jakoby volám po změnách úplně jiných, než jaký třeba prezentuju, když někde něco píšu, protože jak je dobře známo, tak příliš radikální názory většinou se nesetkávají s velkým pochopením ze strany těch, kteří to mají potom po vás třeba číst. Samozřejmě existují periodika na západě, které třeba jsou k tomu schovývavější, nebo respektive ne schovývavější, ale kteří to přímo jakoby se na to specializují, ale já teď mluvím o českém prostředí tady. Takže já jako souhlasím s vámi v tom smyslu, že je potřeba úplně nějaká fundamentální změna paradigmatu toho, jak my žijeme a v čem žijeme a jak budujeme naše sídla. Já si vůbec nemyslím, že město je něco, co se musí zachovat v té podobě, v jaký třeba to známe, jak je nám jakoby bytostně známo prostě celou tu dobu. Já si myslím, že naopak je potřeba neustále přemýšlet, jak se říká, mimo krabici, mimo jakoby ty zažitý naše stereotypy a vzorce. A to je právě to, že jestliže budeme homogenizovat ty lidi a bránit jim v kreativitě a bránit jim ve vlastní invenci, jakým způsobem chtějí ten prostor využívat, tak tím spíš vlastně nikdy nepřijdeme na to, jak žít jinak. A já si rozhodně nemyslím, i když třeba souhlasím, že je samozřejmě lepší žít v přírodě a líbí se mi třeba, jak žijí zapatisti v Mexiku, tak si nemyslím, že je to jakoby realizovatelný v příštích několika letech, že bychom řekli, že vystěhujeme Prahu, já nevím, třeba na Vysočinu a tam prostě začneme pěstovat všichni brambory. Jo, to je prostě jakoby hezká myšlenka, která ale jakoby je hrozně těžko realizovatelná v nějakým rozumném časovém rámci. A takže pro mě je spíš jakoby důležitý, aby se dával prostor novým alternativám, jak lidi chtějí žít, jak chtějí využívat prostor a aby to všechno nebylo determinované jenom tím ekonomickým faktorem. A s tím souvisí vlastně všechno. Jako třeba tady paní vyprávěla o večírcích v těch nitrobozích. Já si dovedu představit, že to jsou pravděpodobně firemní večírky nějaký firmy, která pravděpodobně má hodně peněz a tím pádem si může dovolit bujaré večírky, kde se strašně utrácí, strašně tam proteče peněz a pijou tam CEOs v luxusních oblecích. Jo, zkrátka, to by se mi taky nelíbilo. Ale jako zase se mi nelíbí, když třeba potom my sociální prostě mládež, umělci, tam někde stojíme s klínkáčema a před domem je nás 10 a povídáme si a už nás rozprašují policajti. Jo. To je prostě, no, to je jedno, to je na další debatu. Tak tam prosím. Se ještě... Mně teď napadlo ještě něco, no, ale asi pravděpodobně je to hodně široké téma, možná ale jenom to zmínit. Ve vztahu k městu ty satelity, které vyrostly okolo města, ty sídliště takový, ty vilový nebo rodinný domky, kterým se říká podnikatelské baroko a
jestli aspoň třeba máte příklad nějaký, kde se to povedlo a opačný případ, kde je to teda úplně totální hrůza. Jestli byste k tomu... Co? Je to rozhodně daleko horší, než to, jak to bylo s těma sídlištěma. Rozsahem, vším, prostě tou magořinou, jako, že já jsem byl ve střetu s Central Groupem, který vlastně toto rozjel a pak nedělal ty rodinné domy, které byly úplně prostě podivně poklesly, prostě nemělo to vůbec žádnou vztah k tomu kontextu. A pak ještě přišel do obytných domů a to dělal vlastně podobným způsobem, ale zabíral krajinu volnou, ale i naši nejlepší architekti, Pepa Pleskot, vystěhoval ČSOB banku ze středu města a to byly kvalitní budovy, nebo banky byly jako kvalitní stavby a z toho si neudělám obývák, nebo co z toho můžu udělat. A on postěhoval tu ČSOB za město do Radlic. A tam 2500 lidí a ty nejezdí metrem, ty jedou určitě vlastníma vozama, tak smrdějí tam zpátky. A nebo ještě Pepa Pleskot odstěhoval dílny z Umprum do Ďáblic. A to je úplně jako špatný jako princip. Tak já myslím, že otázka byla asi hlavně na ty satelitní městečka, tak tam je největší problém především v tom, že selhává tedy vedení těch vesnic, které jsou okolo Prahy, kde tedy to zastupitelstvo většinou bývá velice neskušené a velice ještě o to snáš, než ten magistrát podlíhá těm komerčním nabídkám na využití toho území na nějakou výstavbu. Vlastně ty domky mnohdy si nestaví lidi jako v 80. letech sami, ale staví to většinou nějaký firmy, většinou ve velkým. A zkrátka starosta maličký vesnice na okraji Prahy většinou nemá příliš velký ponětí o nějakých zásadách územního plánování a velice snadno tedy podléhá těmto požadavkům, takže vznikají takový dost jakoby hybridní sídla, které jsou velice nároční a plýtvající na infrastrukturu, protože třeba někdo si vzpomene, že si koupí pozemek někde 3 kilometry od centra té vesnice a pak se tam kvůli tomu musí postavit speciální silnice, aby se tam vůbec dalo dojet. Takže je to náročný na tu infrastrukturu, pak samozřejmě na dopravu, která tedy je to těžký obsloužit. Jo? Jakmile máte nekompaktní zástavbu, tak to neobsloužíte dopravou hromadnou městskou. Musí ty lidé potom jezdit autama. A co se týče podnikatelského baroka, tak to si myslím, že už je otázka sama pro sebe. To je prostě vkus zdejší a ten asi jako... To se asi mělo víc učit ve škole nějaký estetický cítění, nebo já nevím. Tak náš čas se blíží k závěru. Myslím, že jsme se dozvěděli spoustu nových zajímavých věcí, ale moc jsme si neporadili s těma alternativama, no, jak na to. Tak jestli teda ten nápad někdo ještě máte, tak teď jsem s tím, je poslední šance, tady vidím dva. Vememe vás nejdřív. Já jsem se chtěl jenom zeptat, proč se vlastně v Praze neuchytili takový ten inspirační zdroje jako třeba Koda. Tam jako ta Christiánie v podstatě bojovala celých 40 let o uznání a nakonec v podstatě došla k dohodou s radnicí k tomu, že vlastně ty pozemky odkoupí. Pak tam bylo v roce 2006 ten ohromný prostě boj o to kulturní centrum, který nakonec dá zbourali a o jeho náhradu. A byly jako v podstatě celoměstský mobilizační akce a u nás se daří aktivizovat jako nikoho skoro k ničemu. A jako, jestli jako je možný
jestli je to mentalitou, nebo tím, jako, že tady ani jako ty aktivisti vlastně nevědí, jak ty lidi tady oslovit, nebo jako čím to je, protože ty příklady jsou z Evropy a podle mě třeba jakoby ta zkušenost té koradě je možná jako Čechu trošku bližší, než třeba nějaký jako bude Latinský Americe nebo v Číně jako město nebo... Dobrá, to je docela, určitě s tím se dá souhlasit, takže máme vlastně dvě myšlenky, s kterými můžeme odejít, podporovat lokální iniciativy a tam vzadu zaznělo ta změna režimu. Takže ještě dám poslední slovo našim vzácným hostům. No, mě by zajímalo, kam odešel Michal, když tady naťuknul tu Christianii, spokojil se evidentně s povědí. Aha. Jo, dobrý. No, já jsem jenom na to chtěla reagovat. Já jednak to už jakoby vlastně zodpovím na vás oba dva. Já právě jsem jakoby hrozně velký propagátor samozřejmě, že jo, squattingu a různých těch kulturních a komunitních center. A vlastně, já se omlouvám, že to jsem zase cpů, ale jo, moje celá disertace, která má 230 stran, je celá o tom, že to tady má být. Já vám ji klidně pošlu, jestli chcete. Mám ji v PDF-ku, ale bohužel je v angličtině, jestli vám to nevadí. Ale můžu vám ji poslat. Celý je to prostě zarámovaný právě tím, že my máme právo na tyhle ty alternativy a že žádná ekonomika nám nemá diktovat na to, jak, diktovat to, jakým způsobem my chceme žít a že tyhle ty vlastně jakoby lokální iniciativy jsou ta cesta, kterou je potřeba jít a podporovat jí. A jinak k té otázce té Christianie, proč to tady vlastně nic takového podobného nevzniklo. Já si myslím, sám si říkal, že Christianie byla 40 let, tady squatting začal až teprve vlastně po roce 89, to znamená, že tady nemá tak hluboký kořeny. A to je jedna věc. Druhá věc je, že my jsme si tady neprožili bytovou krizi 80. let, která byla v západní Evropě. To, co měli třeba Holanděni v 80. letech, takovýto obrovský, že jo, tu dekádu toho skvoterství, kdy vlastně i ta mainstreamová populace to chápala, protože byla, že jo, obrovská jakoby nedostatek bydlení pro lidi. Takže lidi podporovali, že mládež, která nemá kde bydlet, takže prostě obydlí dům, který vedle nich je prázdnej a spekuluje se s ním. Tady naopak jednak je strašně ještě pořád krátká historická zkušenost s kapitalismem. To znamená, že lidi neví, jakým způsobem může tedy jako tu populaci ožebračit a že může tedy zahnat i lidi, kteří se až doposavať považovali za nějakou jakože ne úplně spodinu do podmínek, kdy teda opravdu jakoby nemají kde bydlet. A druhá věc je samozřejmě ten český dogmatismus. My prostě se ženeme od extrému do extrému. To znamená, když tady byl původní režim, tak se muselo jet přesně podle Moskvy. Když tady přitom všechny ostatní okolní země, co byly komunistický, tak žádná z nich neměla tak tuhý režim, jako byl tady. Teď zase naopak, dogmatický neoliberalismus. Prostě musíme za každou cenu být jako Amerika. Zrušit sociální stát, nejlépe zrušit stát vůbec, nemít žádný sociální jistoty. A především zkrátka tvrdý důraz na soukromý vlastnictví, tvrdý důraz na individualismus, prostě práva vlastníka, že jo? A zase to souvisí s tou možností využívat především primárně nemovitosti k tomu, aby dál akumulovali a generovali nějaký tedy zisk. Že jo? Takže tohleto, jakoby tahle myšlenka, která je nám tady neustále vnucována, se nějakým způsobem i třeba pod Prahovým vrývá do myslí i toho jakoby většinového obyvatelstva. Tady je pořád taková ta, a do toho se to ještě kombinuje vlastně s tím postsocialistickým, tedy s tou socialistickou tím dědictvím, kdy ti lidi mají pocit, že jakoby se nemělo moc jako vybočovat z té řady, že jo? Protože já si vzpomínám do dneška prostě, jak mi babička vždycky říkala, ještě v 90. letech tebe zavřou, jo, a já nevím, to jsou takový ty myšlenky, že všichni mají vypadat stejně, mít stejný trabant, stejný byt v tom paneláku a ve chvíli, kdy teda se to privatizuje, tak nikdo by to neměl mít zadarmo, nikdo by neměl prostě mít práci, teda koláče bez práce a podobně. Takže to si myslím, že s tím souvisí. No, a takový ten případ, tak jestli se sami nebojíme, že nás zavřou.
No, to samozřejmě taky, no. Tak je tady, stojí tady dvě skupiny proti sobě, že jo. Trošičku připosraná občanská společnost a trošičku tupá tedy politická elita, no. Dogmatická. Trošku víc tupá, no. Tak. Já si myslím, že město je stejně platný organismus jako vesnice. Akorát to město musí vyjíst někdo, kdo má poctivý úmysly a ne ty všechny BMW a tak dále. Jako. A teďka svoboda není na tom o moc lepší. Problémy jsou prostě ty extrémní sociální rozdíly, to je prostě základ alfa omega všeho. Prostě, když máte hodně peněz, tak máte moc. Když máte moc, máte sdělovací prostředky, tím pádem ovládáte ty ostatní. No, tak... ale rozdíl je to, jak jsem říkal na začátku, že jsou profese anebo lidi, kteří něco vytvářejí. A pak jsou zástupy těch, kteří nic nevytvářejí, jenom na tom vytvořeném parazituje. A to bychom měli odstranit. Jako. A říkám, tohle to o tom kapitalismu, že je, proč má do prdele mít ten Bakala jedno sídlo za 150 milionů na Šumavě a pak zjistil, že údajně tam nemá soukromí a vodil do Švajců a teďka si stavit druhý sídlo, jako všichni mlčejí, jako já se snažím dělat, aby kulturní elita se spojila, aby jsme to zakázali a ten Richard Beagle mi říkal, že to bude precedens. Já říkám, na ty precedenti prdím, jako, to bychom měli zakázat, prostě, aby se taková věc, která je úplně proti smyslu, to umrtvování města, aby se to zakázalo a řeklo, že takhle ne. Jo. Češi prostě to zřejmě nejsou schopni. Já už další debaty vám ponechám na kuluáry, tady se dá dál pohodlně sedět a popíjet a debatovat, aby jsme dodrželi svůj čas. Chtěl bych vás také pozvat na příští setkání. Je to trošku odpověď na to, co říkáte. Proti té moci informační a vzdělávací, která vlastně ty problémy zhoršuje, my se snažíme svými malými silami se vzájemně vzdělávat v tom odporu a v těch alternativách. Takže příště vlastně rozšíříme to dnešní zaměření na město a budeme se bavit o občanské angažovanosti a životním prostředí obecně. To znamená o tématech jako je klimatická změna, devastace biotopů, peak oil a tak dále, co můžeme dělat, co s tím. Tam by už ti naši referenti měli víc mluvit o tom, jak na tyhle problémy reagovat a vystoupí Petr Šedina, právník, vedoucí ekoporadny Sdružení Arnika, Milan Jirsák, člen občanského sdružení Mochov, Místo pro život, a moderovat bude zde přítomný Milan Smrš z Eurosolaru. Takže se těším na shledanou a upozorňuji tady znovu ještě na ty publikace.